Krásný srpen přeju. Podíváme se do toho obecného čtení, do roku dobrých rad, právě na srpen. První srpnový týden je dle pranostik perfektním materiálem pro věštění podoby nadcházející zimy. V srpnu první týden pohoda stála, bude zima dlouhá, bílá a mokré léto na druhý rok. Pokud prší, většinou to v tuto dobu obližuje úrodě, takže pranostiky pak slibují bídu, hlad a nekvalitu. A vlastně to tak nějak podobně bylo i na Medarda. Poslední vlnka jeho dešťů je tady. Takže pokud teď prší, tak to je ještě pozůstatek z Medarda. V období od 1. srpna se medardovskému psímu počasí, pokud nastane, říká petrské deště. A když už, tak prý mívají podle pozorování našich předků podobu silných přívalů a jsou provázeny silnými bouřkami. Srpen je měsícem krásné, viditelné mléčné dráhy, tak si nenechte tu podívanou ujít. Už jen to uvědomění, že tento vesmír tady byl daleko před námi, dlouho před námi a bude dlouho po nás. Nám může přinést třeba svým způsobem i úlevu od srpnové nutkavosti porozumět osudu. Možná porozumíme víc v tento čas, když si zkusíme trošku vrátit svůj život zpět. Když si zkusíme podívat do minulosti a podívat se na ní trošku sněhou a láskou. Naše city se v průběhu srpna už tak jako víc uzemňují a tak je dobré tedy mít jasno v tom, jak to ke komu máme, abychom trošku zase v tom novém zarostli kořeny a nevyvraceli se. Něco dozrává, docházíme k lidu a vyřešení a pokud něco držíme ve svém nitru a ono to není to pravé, tak se zdá, že právě v tuhle chvíli to hodně pak vyjde na povrch a budeme s tím mít problém. Co už nemůžeme, nechceme, nelze, to už prostě nelze dál odkládat a řešit musíme. To hluboké naladění nám třeba můžou ještě ozvláštnit padající perzeidy v období zhruba od 11. srpna. No a tak si něco přejme. Možná je tohle období, kdy můžeme trošku usadit osud tam, kam chceme. Svatý Vavřinec již o den dříve ukončuje případné deště, tedy kolem toho 10. srpna už by se to počasí mělo vylepšit, pokud tedy prší. I když se o něm také říká, že svatý Vavřinec je první podzimec, takže 10. srpna milovníci podzimu už mohou cítit ráno a večer ve vzduchu tu vůni typickou pro podzim. Rána už jsou chladná a sem tam spadne nějaký ten nedočkavě zbarvený list a slunce pomalu začíná ztrácet tu obrovskou sílu, i když srpnová vedra umí být ještě úmorná. Ale tam je alespoň trošku úleva, že ty noci už bývají chladnější. S každým dalším týdnem pak noci budou stále chladnější a události a myšlenky začátku srpna budou v průběhu srpna zrát a těžknout. Už i naše těla začínají sbírat síly pro nadcházející podzim a chtě nechtě, už v srpnu se začínáme připravovat na přezimování. Stáváme se tak citlivějšími na různé prohřešky proti odpočinku, kvalitě stravování. Ta tíha nemusí být znát ani tolik v žaludku nebo ve střevech, ale projevuje se třeba neklidem, bolestmi hlavy, pocitem tíhy na hrudi nebo i v těle, takovou zdánlivou únavou z léta. Podle
nejen čínské medicíny, ale i v těch českých léčitelích jsem to našla. Když v tom srpnu nám to léto vyloženě nedělá dobře, tak se vyplatí ještě tak nějak tomu tělu ulevit, protože to bývá proto, že jsme ho v létě v té době těch veder přetěžovali. Proto z hlediska těla dbejme na nezatěžování těla přílišnou konzumací těžkého masa, ale spíše čas na citrusy, ovoce, zeleninu a luštěniny, se tady píše. Plodná část roku se s námi začíná loučit, louky jsou právě takové, jaké bylo léto a jaký byl v podstatě celý rok. Další počasí už mnoho nedožené, takže když se podíváme třeba právě na ty louky, které tady zmiňuju, tak buď jsou suché a spálené, pokud bylo vedro, nebo nesmírně šťavnaté, pokud té vláhy bylo dost a třeba nás tam poctily i ty petrské deště. A pokud toho zeleného je dost, tak je zase čas třeba na kozince nebo na ty bylinky, co sbíráme v průběhu jara, i mladé kopřivy teď ještě mají sílu. A můžeme si tak udělat takové malé jaro, zejména pokud tu energii potřebujeme. A využít právě tyhle bylinky a jejich sílu. Příroda velmi připomíná jaro, pokud se poštěstí a prší. A navíc nám do toho zrají švestky, letní jablka, špendlíky, všechno je nádherně vonavé a šťavnaté a je to doslova rozkoš. Nakonec energie můžeme mít i dost, ale už o ní musíme umět pečovat, přesně jako ta příroda kolem nás. Už něco zraje, vydává to svoje bohatství a už si umí a musí uchovat část sil i na zimu. Možná ta inspirace v přírodě je tady opravdu dobrá, protože když si všimnete, tak všechny stromy už mají na těch opadávajících listech nebo na těch zrajících listech už pupen pro příští jaro. I my bychom tedy měli mít v sobě ten pupen pro příští jaro a nevydávat se ze svých sil v tuhle chvíli příliš. Když na konci srpna přijde celodenní déšť, hodně to začne připomínat podzim. Takže oprášíme recepty, které zahřívají švestičky, jablíčka, skořici a klidně můžeme všechno svařit i na výborný čaj. Čímž si kromě toho akčního letního poletování kolem čaje už natrénujeme i podzimní dovednosti a podzimní chutě. Je pravý čas se třeba i uložit k myšlenkám, které jsou spíše odpočívací, nabrat sil po létě, po sklizené úrodě a procházet se světem se vděčností. Právě vděčnost můžu nazvat jako tu typickou srpnovou emoci, kterou bychom měli co nejvíce prožívat. Příroda a svět kolem nás je už dopečený v celé své kráse. A s těmi dary se můžeme potěšit, přičemž víme, že s nimi budeme i přezimovat. Srpen je důležitý měsíc. Zásadně nám totiž připomíná, kde je naše vůle, kde je náš úspěch a rovnováha vedoucí ke štěstí. A kdo se v tuhle chvíli rozhoduje postavit se překážkám, většinou má úspěch, protože mu pomáhá ta srpnová houževnatost, i to období Panny, ale i Lva, pokud jde o počátek srpna, a ctění té spravedlnosti, která v tom vzduchu jakoby je. My potřebujeme v srpnu něco srovnat ve svém životě. Každý srpen, bez výjimky. Srpen nás na tu cestu pravdy nebo našich životních úkolů umí vystrčit s někdy až ohromující přísností, takže cokoliv se v srpnu děje, nás má, já nechci říct polepšit, ale má něco vylepšit. Tak já vám přeju krásný srpen.